Karmalingpou objevený text knihy mrtvých, považovaný za jeden z nejcennějších literárních pokladů kakjupovské tradice tibetského buddhismu, je ze všech dosud známých a dostupných variant tibetské knihy mrtvých nejrozsáhlejší a také nejreprezentativnější. O jeho moderní xylografické vydání, Vysníže, se opírá i náš překlad. Na několika místech byl tento xylografický text koroborován s neúplným a textově poněkud odlišným rukopisným exemplářem knihy mrtvých uloženým v knihovně Orientálního ústavu Akademie věd České republiky v Praze a podle tohoto rukopisu jeho popis vys Josef Kolmaš byly provedeny některé drobnější textové úpravy, viz v poznámkách na příslušných místech. Kritické vydání tibetského textu knihy mrtvých s odkazy na různočtení v jiných vydáních, příslušnými emendacemi, původními komentáři a podobně, dosud neexistuje. Vedle zmíněného neúplného pražského rukopisného exempláře jsou překladateli známa tato další vydání tibetské knihy mrtvých z nové doby. První, rukopis s názvem Bardoitos Grolbžuk Eso, 219 listů, pocházející z Mongolska, o kterém se zmiňuje Pavel Poucha v Etudes Mongoles 5, Paris 1974, strana 97. Druhý, faksimile původního blíže neznámého tibetského xylografického tisku, vydané v roce 1969 v Kelangu, Indie, Rigdzin, Videyadhara, Nimagrakspou pod názvem Žikehrode Gonsparan Grol. Třetí, moderní tisk knihy mrtvých, který vydal v roce 1969 ve Váránasí, Indie, Elisha Kalsenk alias Kalsenk Lhundup pod názvem Bardoitos Grolbzahuk Eso. Čtvrtý, faksimile původního tibetského xylografického tisku, vydané v roce 1979 v Kalimpongu, Indie, ve dvou svazcích pod názvem Žikehrode Gonsparan Grol. Pátý, xylografické vydání připravené na podkladě blíže neznámého rukopisu knihy mrtvých, vyšlé v Indii, bez místa vydání a jména vydavatele, v roce 1980. Toto vydání, které jsme učinili základem našeho překladu, tvoří cyklus 15 textů se společným názvem Zabčhos Žikehrode Gonsparan Grol. Celý cyklus čítá dohromady 486 stran. O dalších rukopisných či xylografických vydáních, bez uvedení bližších bibliografických údajů, eventuálně tiscích tibetské knihy mrtvých mluví ve svých překladech dvojité V, Y, Evans Wentz, 1927, F. Fremantleová a Hegwam Trungpa, 1975, E. Dargiová, 1977, a další. Z hlediska vnitřního uspořádání není původní text knihy mrtvých nijak formálně členěn do dílů, částí, úseků a podobně. A chybí mu rovněž jakékoliv nadpisy. Ty jsme v překladu dodali mi kvůli snazší orientaci v textu. K
Kniha mrtvých patří ve světě nepochybně k nejoblíbenějším a také nejžádanějším dílům tibetského písemnictví. O její popularitu se do značné míry zasloužily její evropské překlady a komentáře z posledních zhruba 70 let, vystéž seznam literatury. Dílo bylo přímo z tibetského originálu přeloženo dosud třikrát do angličtiny a jedenkrát do italštiny, němčiny, polštiny a maďarštiny. Většina dosavadních překladů tibetské knihy mrtvých připojuje k hlavnímu textu knihy formou dodatků také texty čtyř doprovodných modliteb, které, i když k samotnému učení o posmrtném mezistavu neobsahují nic nového, představují nedílnou součást celkové bardové liturgie. Přítomný český překlad, pořízený přímo z tibetského originálu s přihlédnutím k dosavadním uveřejněným překladům, je integrálním převodem vlastní knihy mrtvých, doplněným o zmíněných 5 doprovodných textů. Nejde o překlad vědecký určený úzkému okruhu odborníků, nýbrž o takový, který je určen široké zainteresované čtenářské veřejnosti. Překladatel byl neustále veden snahou pořídit překlad srozumitelný a čtivý a přitom filologicky věrný, jenž by vystihoval pravý smysl originálu a od předlohy se odchyloval jen natolik, nakolik si to srozumitelnost českého textu vyžadovala. Přirozeně, že takto formulovaný požadavek nutně vedl překladatele k občasným kompromisům. Těžkosti tu nebyly ani tak s porozuměním tibetské předloze, jako spíše s nalezením odpovídajících formulací v češtině. To souvisí s obecnými problémy překládání kteréhokoliv archaického orientálního textu do moderního evropského jazyka. Naše myšlení a v důsledku toho i vyjadřování se vyvíjelo jinak než myšlení a vyjadřování východní. Použití slov a termínů z našeho filosofického a náboženského slovníku s sebou nese určité asociace a významové implikace, které mohou být, a nezřídka skutečně také jsou, zcela cizí představám buddhistickým. Naproti tomu zase pro řadu tibetských, respektive sanskrtských pojmů a termínů buddhistického duchovna nemáme v češtině odpovídající jednoduché ekvivalenty. A tak i když je kniha mrtvých psána tibetsky, byla většina buddhistických termínů ponechána v překladu v jejich běžněji známé sanskrtské podobě, například dharma místo čhos, karma místo las, mandala místo dekil kor, sansára místo korba, vajra místo dorje a tak dále. Obdobně i buddhistickým božstvům zůstala zachována jejich sanskrtská jména, pod kterými jsou více známá a snáze identifikovatelná v jiných pramenech. Tibetské termíny byly ponechány jen v těch případech, kde není běžně rozšířená jejich sanskrtská podoba a kde by jejich český překlad byl příliš těžkopádný a neobratný. Týká se to slov jako bardo, jidam, zogrim, kjerim a podobně. Výklad všech základních pojmů sanskrtských i tibetských nalezne čtenář v poznámkách k překladu. K bližšímu objasnění některých zásadnějších pojmů a kategorií obsažených v knize mrtvých slouží překladatelovi úvodní komentáře k vybraným oddílům knihy, vysázené odlišným typem písma. Vzhledem k archaickému charakteru tibetského pravopisu, který způsobuje, že existuje značný rozdíl mezi tím,
jak se tibetská slova píší a jak se dnes skutečně vyslovují, je v celém textu této práce uplatňována, až na výjimky, zásada transliterace tibetských slov a výrazů, která jediná umožňuje jejich převoditelnost do původního písma a přesnou identifikaci ve slovnících. Pro transliteraci tibetštiny bylo použito českých ekvivalentů. Obdobně jako většině překladatelů přede mnou jevilo se i mně potřebné rozdělit dílo do větších či menších úseků a opatřit je vlastními nadpisy odvozenými z obsahu příslušné textové partie. Tyto nadpisy a záhlaví, které originál nemá, jsou vsazeny do hranatých závorek. Rovněž tak slova a výrazy ve vlastním textu knihy mrtvých vsazené do hranatých závorek v originálu chybějí a byly doplněny překladatelem ať už z důvodů stylistických či kvůli lepší srozumitelnosti. Základní ideou tibetské knihy mrtvých, jak už řečeno, není smrt ani posmrtný mezistav bardo sám o sobě, i když oba tyto fenomény kniha poměrně přesně vystihuje a popisuje. Nýbrž buddhistická koncepce vysvobození směřující v lepším případě k úniku z koloběhu sansárových existencí a dosažení nirvány. V méně příznivém případě pak k vyhnutí se zrození do stavu zatracení a k zabezpečení si relativně nejlepšího příštího zrození ze všech možných, v němž by člověk mohl pokračovat v úsilí o konečné vysvobození. O nauce vyložené v knize mrtvých se v knize přímo praví, že je to kvintesence veškeré dharmy a že lepší učení nežli je toto by věru nenalezli ani budhové tří epoch, i kdyby je hledali. I když celým svým obsahem a zaměřením je tato kniha určena umírajícím a posléze zemřelým, jimž chce být průvodcem pro kritickou dobu takzvané bardové existence, být jim útěchou a posilou, je ve svých praktických důsledcích ve skutečnosti zacílena k životu. Tím, že umírajícímu a posléze mrtvému tak naléhavě a opakovaně připomíná, co a jak konal či měl konat zaživa, ukazuje vlastně živým, jak smysluplně a buddhisticky samospasitelně žít už přítomný život, hic et nunc, aby je na jeho konci očekávalo toužené vysvobození. Josef Kolmash.